Dříve zpracovaná studie na revitalizaci sídliště Spáleniště v Chebu se neuskutečnila pro finanční náročnost a ani obyvatelé této části se s ní příliš nesotožnili. Město proto připravuje jinou koncepci, která má řešit především největší problém, kterým je podobně jako u jiných sídlišť malý počet parkovacích míst. Na nejstarším chebském panelovém sídlišti je téměř 800 bytových jednotek a k tomu ani ne 300 parkovacích stání. Město Cheb si nechalo zpracovat studii čistě k parkování na sídlišti Spáleniště, protože jsme od těch občanů a připomínkování té původní studie viděli, že to je nějaké palčivé téma, i když na zastupitelstvu tak úplně nevypadalo. A rádi bychom tam postupně v jednotlivých etapách trochu navyšovali počet parkovacích míst. Přece ten urbanismus celého sídliště to umožňuje, je ta situace trošičku jednodušší než třeba na Zlatém vrchu, kde téměř všechny možnosti už jsou vyčerpány, kromě výstavby nějakého velkého parkovacího domu. Ta studie nezohledňuje nějaký další rozvoj, ať už hřiště nebo infrastrukturu další, spíše řeší parkování. No a teď bude muset následovat fáze nějakého projednání s občany, tak abychom se o tom mohli pobavit. Já třeba osobně tam mám problém s některými lokalitami, myslím si, že místní se s tím asi stotožní, takže není to žádné dogma, které bychom takto chtěli prosadit, skutečně to téma k jednání. V letošním roce se stihne pouze studie a její připomínkování, projektovat a stavět by se mohlo začít nejdříve v roce příštím nebo až 2019. Pro rok 2018 město plánuje pouze rekonstrukci některých chodníků. Studie by měla v dlouhodobém plánu přinést několik stovek parkovacích míst.